Roku 1971 se v Karviné narodila malá Šárka Kašpárková, která už od malička milovala sport. Doba byla zvláštní, například často na závody jezdili místo trenérů političtí pracovníci a o studiích na vysoké škole rozhodoval kádrový profil. V roce 68, když vlastně byla invaze ruských vojsk k nám, tak naši byli vlastně vyškrtnutí z komunistické strany, takže měli vlastně strach o nás i o moji sestru, prostě jestli budeme vůbec moc studovat třeba na vysoké škole, jestli to nebude nějaký problém. Tak vím, že mamka vždycky ze srandy říkala, že ty se dostaneš na školu díky sportu. Tak u mě se to teda splnilo, protože vlastně díky sportu jsem šla bez přijímaček jak na střední školu, tak potom i na vysokou. A právě při studiích na pedagogické fakultě v Ostravě zažila listopadovou revoluci v roce 89. V té Ostravě jsem se byla podívat vlastně i na náměstí, když tam probíhaly demonstrace. Všude kolem byli policisté a byla to vlastně taková doba, že nikdo nevěděl, jak to dopadne. Když člověk vidí prostě ty policisty, jak mají ty plexiskla před sebou a ty obušky v ruce a všechno. Naštěstí se to vyvinulo, si myslím, velmi dobře. Zavládla svoboda a Šárka se začala připravovat na olympijské hry v Barceloně v roce 1992, kam se úspěšně kvalifikovala ve skoku vysokém. Závod pro Šárku dopadl velkým neúspěchem. O konci s atletikou však neuvažovala. Já jsem si ještě předtím vlastně uvědomila, že na ty tréninky jakoby nechodím kvůli tomu, abych prostě jednou byla třeba mistryně světa nebo měla olympijskou medaili, ale že se tam těším a že tam chodím hrozně ráda. A to si myslím, že to byl takový jakoby zlom v tom mém sportování, že jsem vlastně zjistila, že sport dělám, protože ho miluju. Šárce se však stále nedařilo a forma se jí nevrátila. Přišel trenér Odehnal. To byl ten rok 92, kdy se poprvé oficiálně objevil trojskok. Pan Odehnal právě vymyslel, že na jednom tréninku jsme šli pětiskok jako test a já jsem tam doskákala prostě hrozně daleko, tak on řekl, tak zkusíme jít na mistrovství republiky trojskok. Tam uspěla a trojskok se stal její osudovou disciplínou. Po 5 letech se probojovala do finále mistrovství světa v Aténách. Šárka byla ve vrcholné formě a čekaly jí poslední pokusy. V tu chvíli byla druhá za vedoucí Rodikou. Michal před tím pátým pokusem přišel za mnou a říká, musíme dostat řeky na svoji stranu, takže já ti tam hodím řeckou vlajku a ty před pátým pokusem ji zvedneš nad hlavu a prostě když oni to uvidí, tak ti začnou fandit. Teďka já říkám, no to je prostě blbý, já jako Češka nebudu tady prostě zvedat řeckou vlajku. A tam byl takový klučina s maminkou s řeckou vlajkou, takže ten Michal prostě mu vytrhl tu vlajku. Řekl, že potom ji vrátí a hodil mi ji do toho sektoru. No a teďka ti Řekové najednou viděli, že prostě vzduchem letí řecká vlajka, tak to jsem si říkala, prostě teď, když ji nezvednu, tak to mě vypískají. Takže jsem doopravdy před tím pátým pokusem tak opatrně ji zvedla nad hlavu. Teďka na té obrovské tabuli, prostě, která na těch stadionech je, jsem se objevila prostě s tou řeckou vlajkou, takže celý ten stadion najednou začal prostě hledat, kde je ta Češka s tou řeckou vlajkou, takže veškerá ta energie se začala soustředit do toho trojskokanského sektoru. Já jsem teda odložila vlajku, začala jsem se soustředit na ten pokus, ti lidi tleskali a já musím říct, že jako byl úplně úžasný pocit, protože ten den tam bylo třeba nějakých 30 000 lidí na stadioně a jako skokani mají rádi prostě, že jo, podporu publika. Teďka oni už jako začali zrychlovat a mně se to nelíbilo, takže já jsem tam stála, tak jsem si jako krásně těch 30 000 lidí upravila, jak jsem potřebovala. A skočila jsem ten pokus a bylo vidět, že je prostě hrozně daleko, takže ten stadion úplně na chvilinku stichnul. A v momentě, kdy prostě zahlásili a objevil se ten výkon prostě 15-20 a že jsem se ujala vedení, tak najednou prostě celý stadion, to vypadalo, že prostě tam lidi dupali do sedaček a hrozně tleskali. Nadále se Šárce hodně dařilo a přišly další úspěchy, jako například bronzová olympijská medaile z Atlanty. Vrcholově se sportu věnovala až do roku 2005. Stále pozitivní a usměvavá Šárka se celý svůj život řídí jednoduchou myšlenkou. Najděte si to, co vás baví. Nemusí to být sport, může to být zpívání, malování, zkoumání, ale to, co vás baví a to vás vlastně bude provázet celý život. A to je vlastně to nejdůležitější poselství, prostě, aby člověk celý život dělal to, co ho baví a co má rád.